kde ten debil. Žijeme v Raz Zákupech. Kde je? No, to je rádi. To nevím. Musíš ti trochu víc ruce. Prokopit si ruce. Proč? Na, teď půjdu já. To nejde, musíš se prostě odrada. Tak se to, odři se po mně. Ty vole. Dobrý? Jo. Možná. Teď já jo. Jo. A už natáčí. Jo. Píčo, vole, zbrojili, vole, Ego. Ego, vůbec burja, píčo. Nesmí mi nutný pusat. Ale musíš se odrazovat, protože to nejde. Ale makej, jedu, dál po je stran. Ale. Pojď. Dělej! Ego!